Milé dámy, milí páni, je mi veľkou cťou vás privítať aj v tomto našom treťom poslednom bloku Softekonu, nášho jubilejného 20. ročníka. Ako Miro spomínal v predchádzajúcom bloku, tie predchádzajúce prezentácie, alebo aj tí ľudia, ktorí tu boli takí extrémisti, takí častokrát nás aj vystrašili, alebo riešili sa tu problémy a s tým datameshom, ako to urobiť, čo s tým robiť, aké to prináša rizika aj zo security pohľadu. A Miro povedal, že ja mám prísť a mám to tu trošku tak viac ukludniť, takže mojou úlohou dneska bude vás tu ukludniť a dostať do takého lepšieho múdu pre tou čašou vína. Keby som vedel, Miro aj spomínal teda, že ja hrám na kontrabas, keby som vedel, že mojou úlohou bude vás tu ukludniť, tak si donesem kontrabas a zahrám vám tu nejakú vetu na začiatok, aby ste sa trošku ukludnili. Ale ja myslím, že vy ste určite všetci kľudní. A môžeme teda predstaviť, o čom sa budeme dneska rozprávať v tomto bloku. Mali sme mať 3 prezentácie, kvôli zdravotným problémom teda budú len 2, ale o nič neprichádzate, pretože aj tie 2 budú veľmi zaujímavé. Prvá sa bude venovať najmä Kate, čo je virtuálna asistentka ČSOB banky. A v druhej sa pozrieme na ChatGPT v panelovej diskusii, kde ho preberieme naozaj z každej strany a verím, že to bude pre vás zaujímavá diskusia. Skôr ako privítam Honzu Zubička z ČSOB tu na pódiu. Pýtal som sa Honzu, mal by som ho predstaviť, pýtal som sa Honzu, že ako ho mám predstaviť. On mi povedal, že ja neviem, ako řekni to chceš, hlavne nič neříkej česky. No, tak sorry Honza, prvé som už porušil, ale tak verím, že aspoň teda skrátke ťa predstavím. Prichádza Honza Zubiček z ČSOB, lead architekt virtuálnej asistentky Kate. Honza, Peťo Spolák sa na začiatku, alebo teda rozprával tu o nejakej vašej novej kolegyni Katke, že tam nejako zbiera dáta u vás. Ako sa má Katka, vieš niečo povedať? Myslím, že jedničky se jí teďka aktuálně nepomíchali, takže má se dobře. A málo kto, určite kolegovia vedia, ale možno málo kto z ostatných ľudí vie, že ty si náš bývalý kolega. Možno ako veľmi pozitívne spomínaš na tvoje najlepšie pôsobenie v kariéri v Softeku? Samozřejmě maximálně pozitivně, jak jinak. Tak to som veľmi rád. Dneska sa budeme, ako som už povedal, rozprávať primárne o virtuálnej asistentke Kate, ktorú ste vyvinuli na grupovej úrovni v KBC. Aby som zaramcoval našu debatu na začiatok nejako, virtuálni asistenti vo všeobecnosti potrebujú veľa dát, veľa kvalitných dát na to, aby dokázali trénovať svoje modely, aby dobre poznali svojich používateľov, aby dokázali relevantne odpovedať. Špecificky v bankovom odvetví je to dôležité, pretože jednak pracujeme aj s citlivými dátami a chceme tým zákazníkom čo najviac pomôcť. Preto sa dnes na Kate pozrieme najmä teda z toho pohľadu dát. Ale začneme trošku zľahka a možno tým názvom vašej virtuálnej asistentky, že prečo sa volá Kate? Tak v první řadě to Kčko a Ačko odkazují k tomu, že to je KBC Assistant. A tím, že je to teda KBC, což jako je bankovní skupina, která působí vlastně kromě slovenského trhu v Belgii, v České republice, v Maďarsku, v Bulharsku a ve všech těchto zemích teď už Kate máme, tak jsme hledali jméno, který by mohlo fungovat ve všech zemích. Takže proto to není teda Kateřina, nebo Katrien, nebo Božidara, nebo něco takového. Takže nie je to tá Katka, ako hovoril Peťo, je to Není Kate. to tá Katka, no. Je to Kate. Někdo říká Kejta. OK. Ty o Kate hovoríš ako, alebo teda vy v KBC o Kate hovoríte ako o virtuálnej asistentke. S týmto pojmom sa mi samozrejme spájajú aj názvy ako chatbot alebo voicebot. Pričom ten rozdiel medzi chatbotom a voicebotom je zjavný. Chatbot príjma vstupy textovou formou, voicebot hlasovou formou. Ako ale ty vnímaš ten rozdiel medzi chatbotom a virtuálnym asistentom? Ono vlastně není nějaká úplně tlustá čára mezi chatbotem, voicebotem, virtuálním asistentem. Ostatně s Kate se dá mluvit hlasem, dá se s ní jako normálně povídat, dá se s ní psát, takže svým způsobem to taky je chatbot i voicebot. Ale ten hlavní důvod je určitý zákaznický sentiment. Prostě my, když se teďka bavíme s klientama, třeba minulý týden jsme měli uživatelský testování, kde jsme zkoušeli nějaké nové věci, které mohly fungovat. A když se s nimi bavíme, tak oni právě z těch současných řešení, které vidí typicky jako bylo to i u nás, ale u konkurence a podobně, tak vlastně vidí ty chatboty, voiceboty a mají ty očekávání postavený dost nízko.
Říkají, že chatbot není personalizovaný, prostě každý mu to odpoví stejně. Chatbot mě odpoví na otázku, ale nic za mě neudělá. Ten chatbot prostě, jako oni ty lidi ani moc pozitivně nevnímají. Jo? Jako když se typicky zeptám, zvedněte ruku, kdo máte dobrou zkušenost z poslední doby s chatbotem nebo voicebotem, tak moc z těch ruk se nezvedá. Takže jako tohle vlastně není to, co my chceme. My nechceme, aby jsme byli vnímáni jako takováhle technologie, která vlastně je takhle nepersonalizovaná a podobně. Ale to, co nám se líbí, tam, kde se chceme inspirovat, tak jsou ty virtuální asistentky nebo asistenti, který působí hlavně třeba na tom americkém trhu, no, prostě na těch trzích, kde se mluví některým z těch jazyků, kterým ti asistenti běžně mluvit umějí. A tam si to ty lidi vybírají sami, tam to ty klienti fakt chtějí používat. Tam si ten chytrý repák si koupí domů, aby jim to ovládalo to světlo a podobně. Takže evidentně je tam nějaký posun, kdy ty klienti toho virtuálního asistenta už vnímají jako něco, co je užitečný, co chtějí dobrovolně používat. Podľa tej tvojej definície virtuálneho asistenta, ten rozdiel medzi chatbotom, že kedy sa podľa teba stáva z toho chatbota už virtuálny asistent? Tady myslím, že Peťo zmiňoval tu magickou trojku, tak já mám takový, říkám 3 nohy, je to taková trojnožka, 3 nohy toho, který dělají z chatbota právě toho virtuální asistenta. Je to tak, že všechny ty věci se částečně třeba vyskytují i u těch chatbotů, ale nikdy ne dost komplexně, aby už jsme mohli říct, že to je virtuální asistent. Ta první noha je práce s jazykem. Ty chatboti bývají takový přímočaří. Že? Člověka to tlačí do nějakého strašně svázaného scénáře, který je vždycky stejný. Nutí to lidi dost často opakovat informace, co už zadali a podobně. Ten virtuální asistent musí mluvit mnohem víc jako člověk. To neznamená, že to není jako předprogramovaný, neznamená to, že by jako si to samo vymýšlelo, co to bude říkat, pořád jsme regulovaní. Ale musí to prostě nějak pracovat s tím kontextem toho, co už klient řekl, musí to být personalizovaný v tom, jak to mluví. U těch virtuálních asistentů to tak typicky je, u těch chatbotů vy mu řeknete, že chcete cestovní pojištění, ono se vás to zeptá, jaký pojištění chcete. Je to naprosto běžný. Ta druhá noha je potom, že od toho asistenta očekáváte, že ty věci udělá. Jo, jako asi kdybych řekl nějakému Google Homeu, rozsvíti mi světlo, ono mě to řeklo, vypína, že najdeš na stěně, tak bych to vyhodil z okna. A to ty chatboti dělají, že jo. A tak i stejně u toho bankovního asistenta očekávám, že když mu řeknu, změň mi limit na 5 000, tak mi ho změní. Takže je to ta akceschopnost, no a pak jako vzhledem tomu, jaký je téma tyhle konference, tak je to práce s datama. Ty data jsou důležitý, protože jako banka o klientovi toho víme spoustu. Víme o něm skoro všechno. A je hloupý se ho znova ptát. Proč bych se ho měl ptát na jméno, když vím, jak se jmenuje? Proč bych se ho měl zeptat, kde bydlí, když ho znám? Ale můžu zároveň vlastně i celou tu konverzaci zkracovat i nejenom o takovýhle jako data, že nemusím se ptát na to adresu a tak, ale už si dokážu toho klienta nějakým způsobem zaprofilovat, dokážu mu nabídnout to řešení, který pro něj pravděpodobně bude preferovaný, samozřejmě z možností té volby, ale ne, aby to byl paradox of choice, který taky tady už zazněl. A zároveň jsem schopný ty potřeby, které ten klient má, se kterými přichází, nebo možná o nich ani neví, je to ten seeker, tak ty potřeby jsme schopni detekovat, protože toho klienta známe, takže ten virtuální asistent, stejně jako ten Google asistent vám řekne, že je čas vyrazit do práce, protože ví, že jezdíte do práce autem, na kdy tam jezdíte a kde bydlíte, tak ten bankovní asistent vám taky může říct, že teďka je pro vás vhodná tahle změna, protože díky tomu ušetříte čas, peníze nebo něco takového. Takže umí to pracovat opravdu jako s těma datama tak, aby to líp identifikovalo klientově potřeby. To hovoríš teda, že jedným z hlavných pilierov pri virtuálnom asistentovi sú dáta. S akými dátami, ale teda s akými typmi dát pracuje Kate? V první řadě jsou to určitě takový ty klasický data, které nalezneme v datovém skladu. Prostě informace o klientovi, informace o jeho produktech, transakční historie, prostě to všechno, co už v té bance máme a co umíme používat. To jsou kvalitní data, na základě kterých se toho dá už docela hodně dělat. V druhé řadě jsou to ty real-timeové data. Fakt ty události, které vznikají v tom, jak nám klient interaguje s bankou nebo co se děje v bance, kde jsou taky zajímavé insighty do toho, co by pro toho klienta mohly být zajímavý.
A abych dodržel to slovo, to je zase tu trojku, tak ještě bonusový pak jsou ty data, které vznikají vyloženě interakcí s tím asistentem, protože podle toho my se taky učíme, my to vylepšujeme, my zjišťujeme, jak by to mělo fungovat, zjišťujeme, co lidi chtějí a podobně. Takže i tady tato oblast tam je. OK, takže hovorí, že sú 3 základné typy dát, s ktorými Kate pracuje. Začal by som tými historickými dátami. Predpokladám, že z tých historických dát viete nájsť rôzne preferencie klienta, máte nad nimi rôzne modely, ktoré vedia modelovať správanie klienta a tak ďalej a tak ďalej. Ako často ale tieto historické dáta obnovujete, respektíve ako často Kate dostáva nové dáta do týchto historických dát? Já poprosím o ten slide, jestli tam ještě není. Ale vlastně u těch historických dát, jako tam to tempo je běžný, jo. Je to takový ten klasický denní nebo spíš noční nápočet, kdy se nám z těch všech systémů, který máme, a že jich je hodně, zbíhají data do datového skladu jednou nočně a pak typicky zase jednou denně my si napočítáme, co pro toho klienta, buď na základě nějakých časových událostí, protože prostě že něco je hodně time-based, nebo na základě nějakých, třeba používáme nějaké modelování, na základě toho vlastně dokážeme identifikovat denně ty klienty, který by bylo vhodný s něčím oslovit. Zároveň teda používám modely třeba na to, kdy toho klienta s tím oslovovat, protože víme, že různí klienti v různou dobu reagují a zase jsme schopni podle třeba i té transakční historie, podle demografie a tak s tím klientem pracovat. Takže ty nápočty jsou typicky jako jednou za den a ono to víceméně stačí, protože spousta těch jako vlastně událostí není zas tak time sensitive. A ty modely, jako vyloženě trénování těch modelů, to probíhá asi nejčastější u nás je jazykový model, ten měníme každý týden, protože to se mění často, ale typicky třeba ty propenzitní modely, to stačí přepočítat na měsíční nebo i delší bázi, protože zase jako ty podkladové data se tak nemění, aby to dávalo smysl to dělat častěji. Takže tie historické dáta možno nie sú až tak historické, respektíve staré, ako by mohol evokovať názov historické. Napríklad môžu sa nachádzať dáta, ako som včera interagoval s bankou a prípadne s Kate. Áno. Zaujímavé ma ale aj tie real-time dáta, tí ma možno ešte viac zaujímajú, najmä z pohľadu, ako s nimi interaguje Kate, respektíve ako Kate dokáže identifikovať, kedy je tá vhodná doba na nejakú real-time komunikáciu na klienta, respektíve na základe čoho dokáže real-time vyhodnotiť, že toto je tá správna ponuka v danej dobe pre klienta. Vlastně v té biznisové rovině, jako když se vrátím k tomu klientovi, tak je důležitá znalost toho klienta, znalost nějaké klientské stezky, znalost životního cyklu. Potřebujeme vědět, jaký vlastně ty události v životě klienta nastávají, na základě kterých je možný reagovat. U tady těch real-timeových událostí je důležité to, že vlastně ve chvíli, kdy na ně jsme schopni reagovat v ten moment, kdy vznikají, tak je obrovská šance, že klient si odnese mnohem pozitivnější zážitek, protože reagujeme opravdu na tu potřebu v ten moment, kdy vznikla, a pokud je to třeba něco negativního, tak je to rozdíl díky tomu, že reagujeme v řádu vteřin, rozdíl mezi tím, jestli klient odejde naštvaný, anebo jestli klient odejde s pozitivní zkušeností. Takže my vlastně jako přistupujeme k tomu biznesově, díváme se na to, kde bychom tomu klientovi mohli pomoct, a na základě toho potom vlastně vznikne i to technické zadání, jaký ty data potřebujeme sbírat. Třeba velmi, velmi zajímavý zdroj dat jsou veškeré data, ty transakční s plateb kartama na terminálech, v platební bráně, v bankomatu. Tam víme, že třeba nastává docela často, že klient že neprojde platba, nízký limit, jo, nebo zapomenutý PIN a podobné věci. Takže víme, že tyhle data má smysl sbírat, protože z těch bankomatů a tak to lítá. Takže my to už teďka sypeme všechno do Kafky a Kate, respektive ten její mozek, sedí potom nad těma topikama v Kafce a víme, že prostě tady tenhle typ událostí, že na ně chceme reagovat, a víme, že teda, když třeba klient když se mu nepovede zaplatit kvůli zapomenutému PINu, tak během pár vteřin se mu ozve Kate, že hele, jako žádná katastrofa, já ti ho ukážu. Nebo když se nepovede zaplatit kvůli nízkému limitu, tak Kate se mu ozve s tím, hele, máš nastavený takovýhle limit, v tenhle moment by bylo vhodný ho navýšit na tuhle částku, aby ta platba prošla, a zase ten klient vlastně díky tomu v řádu vteřin až minut je schopný tu akci zopakovat tam, kde ji dělá, jo? Protože kdybych zjišťoval, co s tím limitem někde v obchodě, tak se za mnou udělá řada a zase asi si neodnesu úplně pozitivní zážitek, a tady jsem schopný to vyřešit velmi rychle, prakticky jako v módu té asistence na 1-2 slova. Takže to je potom jako úžasný pro klienty. Tá real-timeovosť je tam asi určite dôležitá, pretože
je potrebná reakcia i hneď ako klient rieši tú potrebu. Ak by ste zareagovali napríklad ten stratený PIN, ak by ste zabudnutý PIN, ak by ste zareagovali o hodinu, tak asi to nemá až taký zmysel. Ale tieto prípady použitia, ktoré si spomínal, sú skôr servisného charakteru, kde akoby starostlivosť o klienta. Vedel by si dať nejaké predajné prípady? Tej real-time notifikácie? U těch real-timeových, ty prodejní typicky bývají spíš právě ty nápočtový. Že ty prodejní jako... my nechceme úplně klienta překomunikovávat, nechceme reagovat na úplně všechno, aby prostě z toho si neodnášel pocit, že se ho snažíme jenom osailovat, ale ty případy jako můžou být. Jo? Může to být třeba nabídka úvěru v tom případě zase, že mám třeba, že mám nízký zůstatek na účtu, můžu použít propenzitu na to, abych zjistil, že pro tenhle klient ocení kreditní kartu nebo ocení navýšení kontokorentu podle té situace a to bych mu tomu potom nabízím. Ale opravdu ty prodejní věci jsou spíš právě nápočtové a tam jako si víc dáváme pozor na to, aby jsme toho klienta nepřetížili jako množstvím komunikace, protože když dostanu pušku o PINu, tak jako je jasný, že to ocením, ale když dostanu ten den čtvrtou pušku o tom, že mě banka chce něco prodat, tak si ty notifikace většinou vypnu. Jasné. Teda hovoríš o predajných a servisných. Na ktoré typy sa teda viac zameriavate? Hovoríš, že na servisné, aký je tam zhruba ten pomer? Tím, že je to vlastně virtuální asistent, tak ty lidi očekávají, zákazníci očekávají, že jim to bude asistovat, že jim to bude pomáhat. Takže my se snažíme, aby ten poměr byl jednoznačně ve prospěch toho servisu. Aby to byly ty situace, kde si ten klient odnese ten zážitek, že byl obsloužený. Takže těch je násobně víc než těch prodejních, ale u těch prodejních se teda snažíme to, aby to reagovalo zase na nějakou konkrétní potřebu, na její řešení, aby to nebylo vnímané jenom čistě jako prodej, ale aby to bylo vnímané jako řešení nějaké situace, kterou já bych třeba řešit potřeboval. Mm-hmm. Verím, že určite sú pre vás dôležité aj tie predajné, lebo tie vám môžu prinašať priame revenue. Zhruba aké alebo ak by si vedel povedať, zhruba aká úspešnosť je pri Kate, pri tých predajných procesoch? Je to lepšie ako človek, alebo... Mezi digitálníma kanálama ta Kate má násobně větší úspěšnost než takový ty běžný kanály. Jo. Když pošlem jenom čistou pušku, tak jak to push notifikace posílají všichni, tak ta Kate má třeba 5násobnou úspěšnost proti tomu, nebo proti e-mailu, natož proti banneru, na který lidi už dneska moc neklikají. Ale zase proti člověku samozřejmě to je ta konverze nižší. A on je to logický, protože ten člověk jako umí přinést do té interakce ty emoce, umí do toho přinést tu lidskost a tam ta virtuální asistence prostě pořád prohrává. Na druhou stranu tu virtuální asistenci neunavíte tak jako člověka, že ten člověk prostě za den 1000 lidí nenavolá. Jasné. Vrátil by som sa ešte možno od týchto predajných procesov k tej podstate, respektíve k tej hlavnej téme dnešného Softekonu, a to je demokratizácia dát. Samozrejme v inštitúciách ako sú banky, však bolo to tu často veľakrát diskutované, môže byť problém dostať tie dáta tam, kde ich potrebujete, dostať ich tam vtedy, keď ich tam potrebujete, konkrétne teraz, keď hovorím o Kate. Aký bol ten možno najväčší challenge, ktorý ste riešili pri tvorbe Kate, špecificky k prístupu k dátam? Že bolo vôbec vaše IT oddelenie na to pripravené? Vaše legacy systémy boli pripravené na to dostávať dáta ku Kate? Tady je jako určitě challenge ve využívání dat je velký. Ale já vlastně jsem člověk, který spíš sleduje to, že ten blok není až tak úplně v té technologické oblasti, protože my třeba vlastně ten datový sklad máme dobrý, jo, jako jsou tam kvalitní data, je jich tam hodně, dá se s nima pracovat. Máme velmi kvalitní týmy, který se pracují jako jak čistě datové oblasti, tak v data science. Vlastně už když jsme začínali s Kate, tak se zároveň stavil právě ten Data Integration Hub, nebo její součástí je právě Kafka na ty eventy. Takže vlastně ty technologie jako nás nějak zásadně nelimitovaly, ale problém je, že ty nové technologie vyžadují značnou změnu mindsetu napříč tou organizací. Že on to není jako, že máme tady nějakou novou technologii, ale musíme ji umět používat. A ta demokratizace za mě je o tom, že ji neumí používat jenom ty lidi, kteří by ji používat měli, ale i ty lidi, no vlastně všichni, jo, protože my potřebujeme znalost klienta. Jo, jako jinak nejsme schopni identifikovat ty potřeby, když ty znalosti nemáme. Ale tu znalost musí mít nějaký segmenták, musí to mít někdo z toho prodeje, někdo, kdo má navrhovat ty produkty.
je problém, že tyhle lidi to dost často neumějí. A to, že jim dáme nástroj, že jim jako dáme k dispozici nějaký report, tak to žádnou demokratizaci nezaložíme, jo? Protože ve chvíli, kdy ten člověk neumí používat, když si neumí postavit hypotézu, když neví, jak tu hypotézu ověří, tak s těma datama, jako tak ty data většinou pak použije na obhajobu toho, co už si předtím mysleli. Jo? To asi to znáte všichni, že takový ty data budeme mučit tak dlouho, než řeknou to, co chceme. Takže za mě je to hlavně fakt o té změně toho, jako ten největší challenge, ta největší výzva, kterou my máme, je, aby ty lidi se ty data naučili chápat, aby se naučili chápat tu hodnotu, která v těch datech je, a aby se naučili vlastně nacházet tu hodnotu pro klienta, aby jsme potom nejenom v té virtuální asistenci těm klientům tu lepší službu mohli poskytovat. A ono vlastně to je i jako jeden z těch cílů, proč vůbec děláme virtuálního asistenta. On ten virtuální asistent tím, že musí být tak strašně datový, že prostě bez toho to nefunguje, bez toho je to ten hloupý chatbot, tak nás nutí se to učit. Nutí nás jako celou organizaci se naučit pracovat s datama, nutí nás to identifikovat a vlastně ten virtuální asistent je potom zároveň nějaký takový indikátor, jestli to děláme dobře nebo neděláme, protože tam prostě vidíme, jestli to funguje nebo to nefunguje. A určite je dôležité, aby nevznikali tie dátové žumpy, ktoré tu boli spomínané v predchádzajúcej prezentácii. Ja len pripomeniem Slido hashtag Softecon, kľudne sa pýtajte. Samozrejme, budem veľmi rád, ak sa budete pýtať aj naživo, pretože Slido, ak sa opýtate blbosť, tak vás budeme cenzurovať. Keď sa opýtate naživo, tak sľubujem, že určite vám odpovieme, takže kľudne sa pýtajte. Ešte sa ale vráťme teda ku Kate poslednými otázkami. Na trhu, najmä teda vo finančnom svete, veľa konkurenčných riešení, virtuálnych asistentov, chatbotov, whatever. Čím si myslíš, že je Kate na tomto trhu unikátna? Jako, když to vztáhnu na ty pro nás relevantní trhy, tak je unikátní v tom, že je jediná. My jsme měli třeba marketingovou přestřelku s Airbankou, které se nelíbilo, že říkáme, že máme první virtuální asistentku. My jsme jim vysvětlovali, že oni mají chatbota, takže my jsme první. A kdo vyhrál v té diskusi? Asi my, já nevím. Ale jako obecně vlastně, tak jak jsem říkal, ty tři nohy toho virtuálního asistenta, tak vlastně nikde u konkurence, a samozřejmě máme ty špiony a tak, že nikde nevidíme, že by to někdo pojímal takhle komplexně. Samozřejmě ve chvíli, kdy se pak posunou někde mimo ty naše trhy, které jsou hodně limitované tím, že prostě jsme malý jazykový skupiny, že jo, někde si to umíme ještě rozdrobit, jako v té Belgii, tak když se podívám třeba do těch Spojených států, tak tam jsou i finanční virtuální asistenti, Bank of America, tak, ale ono pro to srovnání Bank of America má 66,5 milionu klientů, co jsem se díval, a tolik nemá obyvatel všechny ty země, kde působíme, takže ono to prostě se pak těžko porovnává. Či to je ten benchmark, kde byste se chceli inspirovat, Bank of America? My se vlastně inspirujeme všema těma relevantníma řešeníma, které typicky teda nejsou na těch našich relevantních trzích, a samozřejmě i těma technologickými asistentama. Nechceme teda jako kopírovat jejich funkce, jo, prostě zatím si nemyslíme, že by měla Kate ovládat chytrou domácnost. Myslíme si, že jako banka rozumíme těm finančním nebo věcem, co jsou spojený s tím finančním životem a beyond banking a podobně, ale tam se inspirujeme právě v té vyspělosti, v té maturitě těch jejich produktů. Jedna z posledných otázok bude taká vizionárska, že možno ako ty vidíš budúcnosť obsluhy klientov? Pro mě vlastně, nebo to asi všichni vidíme, že se lidi posouvají do digitálu. Je to jako, tak, jak stárneme, to, co nám přišlo před 10 lety nepředstavitelný, třeba, že by každý měl ten moc chytrý počítač v kapse, tak dneska už jako těch lidí, co tam mají jenom tlačítkový telefon, jako jsou, ale už je jich relativně málo. Posouvá se to i vlastně do těch starších generací. Jo, třeba virtuální asistenti mají ve Spojených státech penetraci přes 60%. I u lidí v produktivním věku, až do nějakých 60, takže ono prostě, jako ta digitalizace probíhá ve velkým. Takže ten přesun do toho digitálu je naprosto jasný. Na druhou stranu my v tom bankovnictví řešíme vlastně spoustu, řekněme tak jako emocionálně zainvestovaných situací. Jo. Když si pořizuju hypotéku, dneska už prý i na 40 let si lidi pořizou, nebo se někdo u nás navrhoval, že by měly být mezigenerační hypotéky, tak prostě to nese nějak jako poměrně velmi silné emoce. Ty lidi chtějí mít jistotu, že si vybrali správně, chtějí podpořit. Stejně tak u investic spousta lidí, jako i třeba těch plně digitálních, si
přijde za někým pro radu, životní pojištění. Jo. Prostě tady u těch dlouhodobých produktů jako zákazníci očekáváme dost emocí a ty si myslím, že ještě dlouhou dobu dobře poskytne jenom ten člověk. Že my jako zase pořád tu hlavu máme nakódovanou na to, že těm strojům zase tak úplně nevěříme. A když před náma sedí někdo živej, tak to docela dobře poznáme, nedáme se úplně ofejkovat nějakou virtuální hlavou takže jako myslím si, že ty velké banky pořád budou mít sice klienty primárně v digitálu, ale budou mít pořád tady ty velmi specializované, vysoce psychologicky kvalitní zaměstnance, který nám jako klientům pomáhat budou, protože prostě skoro každý z nás v tom životě párkrát na tu situaci, kde poradit chce a potřebuje, narazíme. Kludně dopověď. A vlastně, abych do toho dostal i tu Kate tam vidím jako vlastně to přemostění mezi tím digitálním a tím fyzickým světem, jo? Že ta virtuální asistence, která vlastně už je někde uprostřed, protože už se s náma, už komunikuje verbálně, tak ta nás vlastně může volně přesouvat mezi tím digitálem a mezi tím živým. Honza, ďakujem veľmi pekne, dajme priestor ešte otázkam z publika zo slajda, čiže kľudne sa pýtate z publika, ako som slúbil, dám vám prednosť. Ďakujem. A teda máme tu otázku. Máme aj mikrofón? A už k vám ide mikrofón. Nech sa teda niekto spýta z publika. Vy ste vraveli, že človek teda aj teraz na záver je úspešnejší ako vaša asistentka. Na druhej strane asistentka má k dispozícii obrovské množstvo dát o tom klientovi. Takže zdá sa, že nakoniec tie emócie vyvážia a prevážia to obrovské množstvo dát, ktoré viete, ktorá zrejme nie je v ľudských sílach ľudské asistentky prejsť tie všetky dáta. Ale ono to není úplně, zase ta hranice není tak pevná, protože vlastně to velké množství dát my jsme schopni dát nejenom té virtuální asistence, ale jsme schopni to dát i tomu člověku. Jo? Jako když mám takový zajímavý insight do potřeb klienta, tak by byla hloupost si to nechat jenom pro to virtuálno, ale takové ty věci, které jsou opravdu jako velmi kvalitní, tak ty poskytnu tomu pracovníkovi, aby on je využil. A to ostatně i děláme. Dajme teda priestor aj otázkam zo slajda. Máte nejakú štúdiu ROI, čo vám ukázala, ako ste postavili jej hypotézy? My hypotézy stavíme primárně aktuálně na customer experience. Prostě je to inovace, je to nový produkt. Pokud bychom dělali ROI u takovéhohle produktu, tak nikdy inovat nebudeme. Jo. Já si myslím, že inovace by se vůbec něčím podobným řídit neměly. To je prostě o nějaký vizi, o následování opravdu něčemu, čemu věříme. A tam dost často jako ten přínos přijde o něco později. Jo. Takže pro nás jako tady je to fakt jako hodně long goal. Jo. Ale ono se to při těch množstvích lidí, který jsme schopni oslovit, ono se to na sebe vydělá poměrně rychle. Dajme ešte teda priestor na jednu otázku. Vidím, že sa pýta Dušan. Mám feeling, že to bude Dušan z jednej nemenovanej konkurenčnej banky. Jeden klient docení pripomienku splátky, druhého to naštve. Asistentka sa to má naučiť, čo je to správne. Čo robiť, keď neexistuje jedné správne riešenie? Třeba konkrétně u těch připomínek splátky zjišťujeme, že to naprostá většina lidí oceňuje. Jo, jakože tohle fakt funguje. Já jsem byl sám překvapený, že na to máme strašně pozitivní zpětnou vazbu, že ty lidi jsou rádi, že jsme jim to připomněli, protože fakt jako dost často na to zapomíná. Já jsem teda jeden z nich. Jo. Ale jo, je ideální, když vidíme, ve chvíli, kdy vidíme v těch datech potom, který jsem taky zmiňoval, když vidíme, že část klientů na to nereaguje, tak zase už je potom, snažíme se na ty klienty podívat, jo? Buď jako třeba nějaký data science metody, nebo se pokusíme natrénovat model, který by mohl detekovat tyhle klienty, který pak samozřejmě musíme ověřit, jestli nám funguje, ale jo, i pro tyhle situace se vlastně snažíme toho klienta profilovat, aby jsme to pak posílali jenom těm relevantním. Ale v tomhle případě to nebylo zatím potřeba. Honza, ďakujem veľmi pekne za tú tvoju diskusiu a snáď sa ešte niekedy vidíme. Díky. Čau.